Dobrý den, moje jméno je Rudolf Gábor, jsem zakladatel a CEO společnosti InvestGuard. Na finančních trzích jsem se pohyboval víc než 7 let a za tuto dobu jsem si prošel celým spektrem pozic. Od obchodníka přes retenčního manažera až po partnera. Ty roky jsem nazbíral nejen cenné zkušenosti, ale bohužel i velmi tvrdé lekce. 2 firmy, pro které jsem pracoval, se nakonec prokázaly jako podvodné a jedna z nich byla oficiálně označena za Ponziho schéma. A i já osobně jsem čelil nepříjemným důsledkům. A právě tyto zkušenosti mě ale přivedly k velmi důležitému rozhodnutí. Rozhodl jsem se založit InvestGuard, společnost, jejíž cílem je prověřovat investiční společnosti ještě předtím, než do nich vložíte důvěru. V dnešní době se na trhu pohybuje velké množství investičních společností, ale bohužel ne všechny hrají fair. Mnoho lidí přichází kvůli neověřeným nebo podvodným projektům o své úspory, často jen proto, že důvěřovali nesprávným lidem. Právě proto vznikla společnost InvestGuard. Naším posláním je ochránit vás před špatným rozhodnutím. Specializujeme se na důkladné prověřování investic a investičních společností, ať už se jedná o startupy, fondy, realitní projekty nebo jiné formy zhodnocení kapitálu.